pozdní večer, 1. máj. Večerní máj byl lásky čas. Hrdličin zval ku lásce hlas, kde poloví zaváněl háj. O lásce šeptal tichý mech, květoucí strom lhal, lásky žel, svou lásku slaví, růži pěl, růžinu jevil voný vzde. Vaše královské veličenstvo, velevážené obecenstvo, sousedé a sousedky, všechny vás tu srdečně a vřele a hlavně pěkně od plic vítám. Májová slavnosti, vítej v naší obci. Pak se to ale děje, kdo pak to k nám rychle spěje? Podívejte doprava, soudce Dráb a Šatlava. Co to vidí oči moje, tolik chátry přišlo k nám. K vám už je zkrátka v říti, hodně peněz bude mít. Slyšeli jste chátro bídna? Vaše prachy se tu jedná. Vezmi tuto ženu. Tuto? Odsoudím ji třeba za nevěru. Poslyšte rozsudek. Rozsudek ve jménu krále, krále Májového. Odsuzuji tě. Poběhlice Zuzano, dva panáky zelené, ať si mladá děvčice. Vážení a přítomní, na má slova dbejte. Těm novým pánům úctu projevujte. Ať je soudce, chátro! Nevíte, jak se máte chovat? Poslouchejte, chátro! Lidičkové moji zlatí, nevíte, kdo dnes to platí? Kecál, kecál, pane soudče! Jen se stále vychloubá, na nás dva, a nás dva pak pomlouvá. Šatlava, a jak ho tam dostaneme, pane soudce? Padej dovnitř, ujeliš, Maria. A naříkej a pláč. Oni mě zavřeli. A k němu radši. Ať je král. Tak co se děje, že se nic neděje? Krále nasaď do kočáru, Drábe jeden. Opravdu nevinnej, pro svou pravdu jsem tu vězněnej. Dráp a soudce, to jsou ti, kdo každou pravdu překroutí.
Já jsem jenom stará bába. U vrchnosti nemám práva žádná. Ale moudrost moje praví. Hlavně štěstí taky zdraví. Klepou se ti ruce, bábo. Jo. Nevzala jsem si šnapíček. Ale moje moudrost napoví, kdo bude král májový. Když tu vidím rytíře, nerad bych měl potíže. Zkusím se s nimi dohodnout, peníze jim nabídnout. A vypadá to, že se bude za ně být. Tak pojď mi, babilče! A už se bijou! Jeden vítězí a ještě nevítězí! Dostali nám prachy! Starý králi, pojď jen blíž, ať kouzlo věžby vyplníš. Sundej žezlo a svůj šat a nech se tady vystřídat. Já král nový májový. Já král nový májový. Tímto vám všem slibuji. Tímto vám všem slibuji. Že budu tu, to se ví. Že budu tu, to se ví. Chránit ducha přírody. Chránit ducha přírody. Každému to lumpovi. Každému to lumpovi. Kdo nenávidí a je zlý. Kdo nenávidí a je zlý. Dám rok přísné šatlovi. Dám rok přísné šatlavy. A už dostal se mi. Políčím si na každého. Políčím si na každého. Kdo svět ničí. Kdo svět ničí. I kdyby byl v zahraničí. I kdyby byl v zahraničí. Budu moudrý. Budu moudrý. Spravedlit. Spravedlit. Své cnosti dávat na obdiv. Své cnosti dávat na obdiv. Děkujeme velice, toť májová tradice. Hej, nový králi, ke mně spěj. Slitování se mnou měj. Tak pojď, ty švábe. Ať žije nový král! Ať žije! Zatleskáme a jdeme dál! Byl pozdní večer, první máj, večerní máj, byl lásky čas. Tak teď se pěkně zastavíme a pěknou dívku uvidíme. A muzika by, až to dofotí, mohla zahrát ještě něco, aby ostatní mohli tančit. Vážení a milí, až k radnici jsme dorazili. Paní starostko, táži se vás, jak dobře víte, zda se zábavou souhlasíte. Ano, souhlas dávám a odvolání se vzdávám. A dobrá tedy, svůj souhlas jste nám dala, děkujeme. A nyní v čele s králem májí, honem rychle do ústraní. Ať žije král! A pryč z Brandýské a jdeme dál!
Vítám vás ještě jednou velice, tak mi velí tradice. My jsme putovali k Májce sem snad celý jeden den. Zrádci budou popraveni. No! Ten je malej. Ne, počičí. Nemáš poslední přání, pane soudce? Jo, vemte jeho, místo mě. A vzkaz krále zní, že poprava se zastaví. Sama starostka, jaký dis, děla se za hříšníky přimluvit. Já zpíváme. Pojďem se napít. Dej mi vlasy na vdí, klobo. Vaše veličenstvo, králi, chaso, i vy, co přijeli jste zdáli. Tanečníci budou brzy jistě na besedu všichni připravení. Jak dám pokyn kapele, tak zahrají nám vesele. Hosté přišli z velké dály, by se s námi podělili o svou radost ze života, i když je už tlačí bota. Radujme se, lidé zlatí, že jsme pěkně pospolu. Není to tak samozřejmé, že máme v jednom besedu. A teď už dosti modrování, dejme se do tancování. Halo, páni muzikanti, hrajte zvesela, že mě moje nejmilejší vypověděla. Z toho si nic nedělám, klobouk na stranu si dám, protože jsem švarný junák, sobě zaspívám. Komínku, komínku, komínku můj, za to já tě prosím, jen vždy mě stůj. Kdyby jsme komínku nebyl držel, dávno bych komínku v písku ležel. Ať je král! Ať je král! Ať je král!